druhé části zazní hudba a zpěv v podání Karin Černé na violončelo a Veroniky Dubáčkové zpěv. A ve třetí části zazní koledy, které si doufám zaspíváte s námi. Tyto tři části oddělím já krátkými úvahami. Z Prahy přijel jako host pan Lukáš Olejník, který bude doprovázet na piano. Výtěžek z dobrovolného vstupného bude odevzdán panu faráři na drobné opravy kostela. Zároveň bych mu tímto chtěl poděkovat za umožnění koncertu zde v kostele svaté Kateřiny. Nyní už jen poprosím o vypnutí vašich mobilních telefonů a popřeju pěkný kulturní zážitek. Thank you.
Slavit je umění, kterému se člověk musí učit. Slavit je umění, kterému se člověk musí naučit. Dětská spontánnost, s níž jsme slavívali Vánoce, člověku nezůstává. Slavení má svá pravidla a svůj řád. Naše sváteční dny jsou vrcholem a plodem našich všedních dní. Bez práce nejsou koláče a bez koláčů není posvícení. Právě tak, jako není posvícení každý den. Svátky jsou v skutku úměrné kvalitě našich všedních dnů a rozpaky nad svátečními dny svědčí o nějaké nekvalitě našich dnů všedních. Kterýkoliv svátek je dnem, který je jakoby vynesen nad rovinu všedních dní. Je to den klidu, kdy můžeme přehlédnout úseky svého života a radovat se z toho, co nám přináší. Svátky jsou dny, kdy můžeme a máme se věnovat tomu, na co ve všední dny nemáme dost času. To neznamená dohánět všechny resty či svátky pro spad. Svátky nejsou dny lenosti, jsou to dny pro jinou činnost. Hlavně se máme věnovat druhým, pít s nimi, promlouvat s dětmi, hrát si, číst si, jít na procházku, dívat se, zkrátka být spolu. Možná, že nechuť, z níž někteří mluví o svátcích, pramení z toho, že už vůbec nedovedou být spolu. A to je zlé znamení. I v tom nám mohou Vánoce otevřít oči pro realitu.
Thank you.
různě. Bez přemýšlení lze říci, že to vnímáme často jako nějaký převlek pro hektičnost, stres a kšeft, který je ozdoben levnými šablonami, na něž už stejně dávno nikdo nevěří. V mnohem to může být pravda, ale přesto to nevyjadřuje celou pravdu. Lze ovšem také zcela opačně říct, že advent je časem, v němž se uprostřed nevěřícího světa stává viditelným něco ze světla ztracené víry, jako bychom vnímali jeho odlesk. Hvězdy vidíme ještě dlouho poté, co vyhasly, protože jejich původní světlo je stále na cestě k nám. Také každé tajemství si často uchovává něco z tepla a naděje pro ty, kteří už nedokážou věřit. Proto lze také říci, že advent je časem, v něž se mobilizuje dobro, které už bylo skoro zapomenuto, probouzí se ochota myslet na druhé a dobro jim prokazovat. Thank you.
zahrál jenom pár kolem a hlavně jenom jednu sloku, abych vám trošku naladili. A teď ty ostatní kolem, doufám, že se zpíváte tady s námi, nebo tady s paní zpěvačkou. Tak zpívejte, nebojte se. Thank you.
přátelé, než zazní poslední mluvené slovo a než si zaspíváme společně poslední koledu, to nejznámější společně, tak dovolte, abych vám poděkoval za vaši hojnou účast, poděkoval za vaše štědré příspěvky, kde, jak jsem říkal, výtěžit bude na panu faráři, jde na kostel a popřeju vám krásný advent a požehnané svátky vánoční. Zoufalý pokus o úklid nestačí. Nestačí, když napečeme hory cukroví, naděláme sudy salátu, nanosíme metráky potravin a nápojů, rozvěstíme melí a větvičky a provedeme zoufalý pokus o úklid všeho. To vše nestačí a najednou to i překáží. Svátky potřebují ještě jinou přípravu. Vánoce potřebují i přípravu srdce. Vánoce jsou svátky smíření Boha a lidí a vyžadují přípravu našeho srdce. Víme přece, že se Kristus narodil v chlébě. Nemyslím, že bychom proto již dlouho před svátky měli přestat uklízet a mít nádobí. Podstatné však je, že nevadilo, že místem narození Ježíška byl chléb, protože byl položen do láskyplné náruče Mariiny a objat péčí starostlivého Josefa. V betlémském chlébě zářila tři srdce, nejen Kristovo. Vánoce žádají, abychom připravili svá srdce. Tam je třeba uklidit, tam je třeba přichystat místo pro příchod a spočinutí Páně. Je třeba hledat smír, neboť pak přijde i tichá radost a pokoj.